Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Poklady ze Stodoly, šmědění na statku. Tohle to už bude poslední díl toho videa. A já se budu podívat, já nevím, jestli to bude vidět, takhle ukazuju prstem. Tak tenhle ten výkus, to Ačko, ta půda na tou Stodolou, tak to je jediný vlastně půdní prostor, který já jsem ještě na tom statku pořádně neprolez. Já budu říkat pořádně, já jsem všechno prolez, ale nebylo to takový, že jsem opravdu pořádně šmejdil i mezi nějaký podlahový prostory, vlastně, co jsou na té půdě v té Stodole a tak. Každopádně, já jsem to video natáčel včera, co jsem objevil, co jsem neobjevil, nebudu napínat, takový nic moc lehký zklamání. Nicméně, já jsem našel potom, teda to bohužel není ve videu, to vám tam střihnu, to tam ke konci dám, zajímavý předmět, ale bohužel jsem už fakt to nenatáčel. A já vás chci poprosit, abyste mi někdo napsali do komentářů, pokud to znáte, budete vidět, o co jde, tak abyste mi napsali, co to je, a dejme tomu třeba, jak je to starý, protože já jsem tohleto, jakoby, já jsem tohleto viděl poprvé. Přátelé, dobře se bavte a uvidíme se spolu příště, zatím se mějte. Přátelé, tak jsem akorát na půdě. Já si svítím do obličeje materkou, jo, protože venku už je šero. Je nějaký 6 hodin a tady jsou jenom dva takový vikíře, jo, takový světlíky. A tohle to je poslední půda, kterou já nemám prozkoumanou. Tak jsem sem teď vylez, tady se leze sem takovým prostě blbým žebříkem jakoby zvenku. A jdu zkoumat půdu. Poslední půdu, jestli něco zajímavého najdu. Doufám, že jo, ale moc tomu šancí nedávám. Uvidíme, nechám se překvapit. Takový zvláštní pocit, jo. Já vlastně, tohle to, co vidíte, tak jsou vršky klemp. Ty jsou fakt úžasný, jo, to se mi hrozně líbí. To budu muset vyčistit, no, seno a ten bordel. Hele, já tam teď dozadu nevidím. Takže já tam svítím normálně baterkou a pak se na to video kouknu, abych viděl, jestli tam jako něco je nebo není. Akorát vidím, že tady jsou kuny, jo, tak to je docela hustý. Oh, le, le, le. To je nějaká lampa zapadla pod trámem, že jo? No jasně. To je nějaký kahánek. Jo, tak jako dobrý. Fajn, berem. A to tady proskáču nějak na druhou stranu. Přátelé, tady fakt to má jako v ranci. Těla těch pár světlíků, co je tady, tak ty to tady vůbec nerozsvítěj, no. Tebe fakt nic. Ty na mě... Hele, židle, se mnou podívat. Ty na mě bafnul nějaký zombík. To bych se asi po strachy jako. Hele, já mám fakt smůlu, já fakt nenajdu nic zajímavého. To mě ale fakt mrzí, no. Jsou pověšený nějaký žebříky. No, jako ta půda je tady ohromná nad tou Stodolou, ale jako dřeva je tady kvanta, jo, to já kdybych topil dřevem. Tak si myslím, že mám na několik zim čím topit. Dřevo, dřevo, dřevo. Samý dřevo. Skvělý. To je masakr, no. Jo, tady pode mnou je strop vlastně v té garáži přistavený. Židle. Tyhle, fuj, vidíte to? Já to zavedu zblízka. To je pěkný hnus, to je jaký slepičí nebo kachní pařád, nebo co to je. To jsem asi dotáhli kuny, to je fakt hnus.
Hodný, Jime, hodný. Já jsem si sem vzal psa, aby se tady bál. Nějaká sklenička. Přátelé, to je nejvíc tohle. No. Jo, a pozor, tohle to je dutý. No. Nadzvedávat to nebudu. Od čeho to je krabička? Od ničeho, no. A ty střeše taky nic. Hej. Prostě nic? Já mám, přátelé, smůlu, já prostě nic nenajdu, statek rozlehlý jako blázen, nechci být prostej. Ale nic, jako že by bylo někde skovanýho, sakra, no hele, nějaká flaška stará. To je bezvanou. Prostě mám smůlu. Tak, tohle je vlastně strop, nebo podlaha na garáži. A nade mnou je podlaha vlastně ve stodole. Takže takový mezipatírko. Ale nic. Anténa stará. Dřevo. Já mám prostě smůlu, přátelé. Fakt, já mám smůlu, no. Já asi prostě nic zajímavého nemůžu najít. To je ono. To je ono, jak jsem vám říkal na začátku. Že já jsem si to bohužel nenatáčel. Mně to přijde jak nějaký ohřívač na vodu. Nebo ohřívač na vodu. Určitě podle mě nějaký zásobník, jo. Ale kohout. Určitě někdo budete vědět třeba blíže, jo, k čemu to může být. Je to sletovaný. Je to vyrobený celý z mosazy. Mě to hrozně zaujalo. A já jsem to fakt jsem tohleto nikdy nikde ještě neviděl, jo. Mě by hrozně zajímalo, co to je. Má to takovýhle pertlík, jako kdyby to patřilo do něčeho zabudovat, do nějakého kotle, nebo... Já nevím, já opravdu nevím. Dvoje dvířka, kde nic, jakoby nic není, jo. No, tam není nic vidět, jo. Je to hrozně zajímavý. Dvoje dvířka na pantíky. Ale zase, kdyby to byl ohřívač na vodu, tak ta voda, to by přece netěsnilo, že jo, těma dvířkama, tady by to taky netěsnilo. Tak zase čemu je ten kohout, jo? Nebo jestli tam chybí nějaká topná spirála, která by vevnitř něco ohřívala, ale bohužel jsem nenašel žádnou, jakoby, značku. Nebo já nevím, na vodu, jo, třeba kecám. Ale tohle to jsem, přátelé, našel a bylo to právě, jak bylo vidět na začátku toho videa, kde já jsem ukazoval, že jakoby vršky klemp, tam na tom jsou trámy a pak prostě starý prkna, jo, ty prkna jsou na vyhození, na spálení, ta podlaha časem na tou stodolou se udělá nová, jo. Ale to bylo v tom meziprostoru a já jsem možná udělal chybu, že jsem ty meziprostory prostě nějakým způsobem pořádně asi neprohledal, ale tohleto to tam prostě bylo a mi to hrozně vrtá hlavou. Tak by byl opravdu rád, kdybyste to někdo poznal a napsal mi, čemu by to sloužilo.